Skrze mapy můžete vyprávět příběhy. Stačí je otevřít a porovnat, jak vypadaly před lety. A proč některá místa z nich počase úplně zmizela. Já jsem se na to podíval a zkusil jsem se zaměřit na tyhle města duchů a jaká tajemství v nich je možné najít. Třeba toto toxické americké město Pitcher, které museli opustit, protože bylo pro jeho obyvatele příliš nebezpečné, nebo mrazivý Kadikčan s minulostí, o které možná většina z nás netuší. Ale zajímavé příběhy a změny nesou i místa v Česku, o kterých si dneska řekneme. Tak rovnou pojďme na to. Já jsem Tony, tohle je segment a tenhle o místech vymazaných z map a proč lidi museli opustit. Spojené státy vnímáme hlavně jako New York, Los Angeles a další velká města. Často o životě běžných maloměstských Američanů nemáme ani ponětí. Z jedné stránky to dává smysl, protože 51% Američanů žije v 9 největších státech země. Z druhé ale ne, protože se tak nejvíc pozornosti soustředí na velká města a problémy vyšší třídy, ale už se tak trochu zapomíná na jiné a pak nás překvapují výsledky voleb a podobně. Příběh Pitcheru v Oklahomě je jedním z těch, které zůstaly skryté za závojem jedné velké přírodní katastrofy, o které nejspíš ani nevíte. Jak se z kdysi vzkvétající hornické komunity stalo nebezpečné a toxické město duchů? Pitcher, malé hornické město ležící v severovýchodním rohu Oklahomy, bylo založené v roce 1913, protože na jeho pozemcích objevili bohaté ložisko olověné a zinkové rudy. Byl domovem společnosti Pitcher Lead Company. A to jak rostla, tak se město stávalo víc a víc klíčovějším dodavatelem. Více než 50% olova a zinku použitého na výrobu munice a spotřebovaného během války pocházelo právě odsud. Už o pár let později tu v dolech a servisních podnicích pracovalo na 20 000 pracovníků. Postavili tam i vlastní tramvajový systém, který propojoval blízká města. Všechno fungovalo. Ale mělo to i své stinné stránky, kterých si tehdy nikdo nevšímal. Desetiletí těžby vedlo k hromadám toxického odpadu, který lemoval příjezdové silnice Pitcheru. Když těžba v roce 1967 ustala, přestala se odčerpávat voda z dolů a ty se její postupně zaplňovaly, čímž se podzemí nahromadilo obrovské množství důlní kontaminované tekutiny. V podzemní vodě byly totiž nalezeny vysoké hladiny olova a samotná půda byla navíc neuvěřitelně nestabilní kvůli tomu, jak moc pracovníci provrtali podzemí, takže hrozily i různé propady a sesuvy. Hrozilo, že by se šachty mohly zroutit a vzít sebou domy nebo auta. A ty zvýšené hladiny olova, ty mají známá rizika, která spočívají v poškození mozku, hlavně u dětí. Nikdo o tom ale nemluvil, protože si mysleli, že ty problémy nejsou spojené s těžbou. O 6 let později tahle voda začala z šachet prosakovat do okolí. Americká vláda po dlouhých letech ignorování problému oblast prozkoumala a uznala, jak moc toxická a neobyvatelná ve skutečnosti je. Většina lidí se proto postupně radši odstěhovala pryč. Inženýři v roce 2006 spočítali, že téměř 9 z 10 budov ve městě je náchylných k náhlému zhroucení. Stát začal lidem dávat nabídky na výkup jejich domů, obchůdků a podniků, ale velká část z nich nechtěla své domovy opustit. Přesto ale vláda město formálně musela zrušit. Poslední ránu Pitcheru zasadilo v květnu 2008 extrémně silné tornádo EF4, které zničilo 20 bloků budov, usmrtilo 8 obyvatel a zranilo dalších 150. Po tornádu byli téměř všichni, kdo do té doby odmítali výkup své domoviny, připraveni si konečně připustit, že možná nastal čas jít dál. Jeden z mála lidí, co ale místo nikdy neopustil a sám o sobě říkal, že byl úplně jediný, byl tenhle chlapík, Gary Linderman. Celý život pracoval v místní lékárně. V roce 2014 s ním televize NBC udělala rozhovor. Everybody told me no matter what they did, they don't gonna come back to me, no matter what. Former Pitcher resident Terry Harper moved away after the buyout, but is grateful that the pharmacy remains open. And I stop here on my way home and do all my medications and stuff. Yeah, I think it's great that he's here. And tomorrow, Gary Linderman says he will be back at work in the pharmacy, even if the entire town around him is closed. Gary tvrdil, že se mu vede dobře a svůj podnik nezavře, dokud to někdo neudělá za něj. Udělal to za něj až osud. O rok později tento muž zemřel a s ním i poslední zrnko, možná trochu naivní naděje, že by tohle místo mělo šanci na lepší osud. Lékárna po jeho smrti skončila zavřená. Ani potom ale Pitcher neopustil svou temnou pověst. Poslední opuštěné, zachovalé domy obsadili díleři a různé kriminální postavy, protože je tam nikdo moc nehledal, bylo to perfektní místo pro únik, před minulostí nebo před zákonem. Dodnes je tohle místo přehlížené a kromě pár zvědavců, co jede kolem nebo nějakých urbexových nadšenců, upadá do zapomnění. Jediné, co zůstalo, je pár posledních opuštěných budov, stojících mezi přerostlou trávou a hromadami toxického odpadu.
Ale šlo by takhle ukázat něco souvisejícího s Českem? No jistě, že jo, lecos. Nejdřív něco, co nevymazalo město úplně, ale totálně změnilo jeho podobu. Je jim rovnou Praha. Města se přirozeně rozšiřují a mění, na tom není nic divného a pokud se nudíte, mrkněte, jak vypadalo třeba na mapách nebo na Google Earth to vaše, třeba před 20 lety, no a myslím, že budete docela překvapení. Jedno období ale změnilo za krátkou chvíli mnohem víc. Když se podíváme na mapu Prahy a dáme jí datování před rok 1985, skoro bychom v centru nenašli rozdíl s aktuální podobou. Jasně, spousta nových budov za tu dobu přibyla, včetně Žižkovské věže nebo tančícího domu, ale ta podstata té Prahy zůstala stejná. Teda až na jeden velký detail, který ovlivnil celý její chod. Jde o pražskou magistrálu, čtyřproudovou silnici, která vede centrem hlavního města okolo Národního muzea. Pokud jste jeli do Prahy nebo jste ji projížděli, tak jste možná po ní jeli. Před 50 lety museli inženýři vyřešit problém s přibývajícími auty v Praze. Ano, velké problémy se zácpami byly už tehdy. Vedení města v 70. letech přišlo s řešením a protělo Prahu dálnicí. Ta sice v té době šla ruku v ruce s ekonomickým rozvojem Československa, ale už o pár let později se začaly ukazovat hlavní její nedostatky. Jedna ničí izolace samotné centrum města a zbydlení v jeho okolí dělá života nebezpečnou zónu, druhá dovoluje v závěrečné fázi závratnou rychlost 40 km za hodinu. 8 návrhů, jak se vyrovnat s problémem nejbolavějším úsekem u muzea, má svou jedničku. Extrémní hluk aut, znečištěné prostředí a ze strašně moc míst, kterými procházela, se staly mrtvé oblasti, kterým se většina lidí snažila spíš vyhnout nebo jima jenom procházela, nehledě na neúplně fancy tmavé podchody nebo hektické přechody. Na mapě je vidět ještě jeden objekt, který dnes už rozhodně nenajdete. Je jí tahleta krásná budova nádraží Těšnov. Tehdejším úřadům se nehodila do plánu na stavbu magistrály, a tak rozhodli o její demolici a v polovině 80. let se tak i stalo. Vznikl prostor pro park, který tam stojí dodnes. No a ten park je basically neutulná placka s billboardem a pár lavičkama, kde nikdo moc nechce trávit víc času, než je potřeba. Zajímavým využitím a ožitím tohoto místa byl paradoxně Mekáč, který tu postavil už okolo roku 1993 a musím říct, že tehdy vypadal docela futuristicky. Bohužel na vícero místech se nějaké oživení nepovedlo a třeba pěknou budovu hlavního nádraží magistrála navždycky rozsekla tak, že už její hodnota nikdy od té doby nemohla naplno vyniknout. Jen pro srovnání, tam, kde dnes stojí hlavní hala nádraží, byl předtím doslova malý vodopád. Ano, takhle fakt vypadal Hlavák a jeho okolí. Celá podoba zanikla právě kvůli magistrále a taky při budování stanice podzemní tramvaje, z níž se posléze vyklubalo metro. A teď pojďme zase úplně jinam, na vzdáleném a od okolního světa odtrženém východě Ruska, v oblasti Kolyma na Sibiři, leží město Kadykčan, známé svým extrémně drsným počasím. To ale bohužel není jediné, čím je tahle oblast nechvalně proslulá. Taky dávnou krutostí svých kulagů. Město osidlovali stovky tisíc vězňů, kteří sem byli převezeni k převýchově v pracovních táborech. Bylo založeno během druhé světové války po objevení bohatých nalezišť zlata, stříbra, mědi, uranu, kobaltu, diamantů a uhlí. Vězni z gulagů, kteří budovali město a pracovali v těchto dolech, žili v otřesných podmínkách a úmrtnost byla tragicky vysoká. Doly propojovaly takzvané silnice kostí, které stavěli ti, co zrovna nepracovali v podzemí. Oblast byla součástí nechvalně známého komplexu Dalstroj, který v průběhu let tvořilo asi 80 těchto gulagů v celém regionu Kolyma. Změna přišla až po Stalinově smrti v roce 1953 a následném uzavření těchto táborů. Hromada propuštěných vězňů zůstala i dál v Kadykčanu a pokračovali v práci v dolech. I když by se to mohlo zdát nepochopitelné, tak prostě nic jiného neznali a hlavně neměli se kam vracet. Jejich život ale stěžovaly dlouhé, mrazivé zimy a téměř neustálý permafrost, zmrzlá zem, které zkracovaly vegetační období téhle oblasti na 3 měsíce, kdy se aspoň trochu oteplilo. Pro příklad, v listopadu je tu okolo minus 30 stupňů Celsia, přičemž v zimě teploty běžně klesají až k minus 60 stupňů. Kadykčan měl v 80. letech téměř 10 000 obyvatel a tím město postupně zmodernizovali po vzoru dalších průmyslových
center na Sibiři. Vybudovali tu třeba kulturní dům, nemocnice nebo školy. Budoucnost se ale rozplynula po rozpadu Sovětského svazu a poklesu těžby uhlí. Obyvatelé města začali hledat lepší život jinde. Bylo už jenom málo těch, kteří tu byli dál ochotni žít a pracovat, protože postupně přestali vidět vyhlídky na lepší budoucnost. A ti, kteří zůstali, čekala další tragédie. Kadykčanský incident. V roce 1996 město zasáhl výbuch v dole, který usmrtil 6 horníků. Tragédie vedla k uzavření hlavního dolu, který byl ekonomickým srdcem města. Lidi začali ještě víc strádat a odcházet a z tisíců obyvatel se najednou stalo míň než 300. K tomu přispěla na přelomu tisíciletí i ruská vláda, která v rámci programu přesídlení obyvatel platila lidem rubly, aby je namotivovala k odstěhování. Podle sčítání lidu z roku 2010 už v Kadykčanu nebydlel vůbec nikdo a úřady město vyškrtly z registru obydlených míst. To, co po něm zbylo, ukázalo na to, že odešli rychle, vzali si sebou jen to nejnutnější a zanechali za sebou město plné opuštěných domů, vybavených skříní, škol zaplněných učebnicemi. Na zdech se dodnes odlupují staré plakáty a rezavějící auta stojících v prázdných ulicích, které postupně mizí z map. V 50. letech českoslovenští inženýři spočítali, že se velmi blízko pod povrchem města Most, někde i třeba jenom 10 metrů pod zemí, nachází uhlí. Už od přelomu 19. a 20. století byl tenhle nerost vnímaný jako něco, co zajistí chod průmyslové civilizace. Potřebovali ho. V Mostu se těžilo, ale město samotné tehdy vypadalo na mapě úplně jinak než dnes. A hlavně bylo i jinde. Mělo krásné centrum s mnoha gotickými stavbami, jako v Praze nebo v Českém Krumlově. Žilo tu 45 tisíc lidí. Problém byl v tom, že hodně domů se nacházelo kvůli těžbě v havarijním stavu. 300 z celkových 1300 domů ve městě potřebovalo náročné opravy. Výjimkou nebyly ani situace, kdy do hlubinného dolu propadlo několik budov spolu s nádražím. Lidi doma neměli ani vlastní koupelnu nebo záchod. Tehdejší vláda proto v roce 1964 rozhodla, že starý most musí z původního místa zmizet. O rok později začalo bourání s tím, že se město přesune o několik set metrů dál. A i když to tehdy lidi vnímali jako šanci na změnu k lepšímu, tak se jim nelíbilo, že by k zemi měl jít i tento kostel. Dobře si ho zapamatujte. Podobou města byl pověřen tenhle chlapík, architekt Václav Krejčí, a snažil se zachovat tehdejší socialistický trend sice nepříliš vzhledného, ale za to dostupného bydlení v panelácích, spolu s tím, že města byla speciálně navržená tak, aby měla oddělený prostor na bydlení, na práci a na odpočinek spolu s bloky zeleně, kam lidi mohli do přírody. Stavba nového mostu trvala 15 let a stěhování byla velká akce. Do nového města se přesouvali první obyvatelé ještě v době, kdy neexistovala funkční infrastruktura. Mostečané museli na úřad, k doktorovi nebo na nákup do starého města. To sloužilo ještě k jedné zajímavé věci. Od roku 1965 bylo kulisou pro natáčení válečných filmů. Pokud to chcete vidět v akci, pusťte si starý filmy jako Případ pro začínajícího kata, doporučuju, nebo dokonce americký film Most u Remagenu. Držíte v paměti tento gotický kostel? Ne. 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 Výborně. Ten měl se starým městem Most původně padnout také, ale nakonec inženýři vyslyšeli volání jeho zastánců a uznali, že by ho kvůli jeho památkové hodnotě byla přeci jenom škoda. Vznikla jedna z nejzajímavějších akcí tohoto druhu. Po různých variantách, kdy jedna byla kostel úplně rozebrat a složit ho jinde, se totiž rozhodli ho přesunout. Ano, slyšíte dobře, přesunout, jakože vzít ho a pošoupnout ho konkrétně o 841 metrů jinam, a příští rok v září to bude 50 let, co tenhle 60 metrů dlouhý, 31 metrů široký, 30 metrů vysoký a 450 let starý kostel vystužili ocelí, zdvihli jeho 10 000 tun vážící konstrukci, dali ji na speciální koleje a rychlostí nejvýše 3,2 cm za minutu přesunuli na nové místo, kde je mimochodem doteď. Jestli se sen o lepším místě pro život povedl, to musí zhodnotit sami Mostečáci, tak pokud někoho takového tady mám, napište dolů do komentářů. V indexu kvality života za loňský rok se umístilo město na 4. místě mezi těmi nejhoršími pro život. Každopádně vytěžených bylo 80 milionů tun hnědého uhlí, což přineslo na 3 miliardy korun zisku. Těžba tam skončila na přelomu let 1990 a 91, ale podoba starého města už se nikdy nevrátila a jediné, co zbylo, je krom kostela
pohled na staré fotky nebo na mapu mostu, která ukazuje, jak město postupně mizelo a jinde rostlo nové. No a když teda říkáme vždycky most, tak tím myslíme ne úplně vždycky tady tenhle ten most. Napište mi do komentářů, jaká místa zmizela z mapy bych podle vás měl zahrnout příště. Co myslíte, může se mizení míst z map nějak dotknout i Česka nebo Slovenska? A jaké budovy, které už zbourali, vám chybí a měli by je přesunout jako ten kostel v mostu? Taky mi prosím hoďte odběr na kanál a kdo chce, tak mě může podpořit jakoukoliv částkou kliknutím na tlačítko díky nebo skrze tenhle QR kód přímo na můj účet. Moc si toho vážím, děkuju všem. Zdroje informací k tomuto videu najdete stejně jako vždycky v popisku videa. Já jsem Tony, tohle byl segment a my se uvidíme zase příště. Čau.